Kostel je místem, které neodmyslitelně patří k prožití vánočních svátků. Navštívit ho mohli také obyvatelé Lužic, na které tu čekal nově zrekonstruovaný betlém a mohli si tu poslechnout koncert vánoční hudby. Poslední pátek roku 2017 ožil farní kostel Cyrila a Metoděje klasickou hudbou. Představilo se zde horodnické smyčcové kvarteto a při této příležitosti si také hosté mohli prohlédnout nově opravený betlém. Betlém byl zhotovený v 50. letech panem Metodějem Floriánem ze Staré říše. Na podluží jsou od tohoto autora tři betlemy, o kterých víme, to je ten náš lužický, pak je betlem v Tvrdonicích od téhož autora a v Lanžhotě. Betlém se tady staví na Štědrý den dopoledne a už léta, když jsme vždycky stavěli s dalšími farníky a s panem kostelníkem, tak se mluvilo o tom, že bych chtěl opravit, zrekonstruovat, protože už po těch více než 50 letech byl zašlý, vyžadoval už nějaké restaurátorské práce a letos došlo k tomu, že jsme při jeho stavění i při následné jeho demontáži jsme se rozhodli, že se pokusíme zajistit rekonstrukci toho betlému. Já jsem se toho nějakým způsobem za farnost ujal a našli jsme původního autora Metoděje Floriana, paní Magdalenu Křenkovou ve Staré říši, a ta se, řekl, s velikým respektem a s velikou úctou k dílu předku té rekonstrukce ujala. A jak jste s výsledkem spokojeni? S výsledkem jsem spokojený maximálně. Za pomoci obce, která také přispěla na tu rekonstrukci, a sbírek, které proběhly během pravidelných myší, se zajistily finanční prostředky a rekonstrukce se, myslím, velice podařila. Betlém je, bych řekl, jako nový, ožil barvami, které měl ten původní betlém, a výsledek můžete tady vidět, myslím, že stojí za to. Zázemí účinkujícím a také hostům koncertu poskytlo farní centrum, které je v Lužicích hojně využíváno mnohými organizačními spolky. Tak, nacházíte se na farním centru v Lužicích, které vlastně je celé renovované. Pomáhali zde pracovat všichni občané, hlavně věřící, obecní úřad hodně přispívá. Scházíme se zde, dá se říct, měsíčně, týdně, podle toho, které organizační složky tu mají. Většinou se tu nacházejí občané, kteří pracují pro kostel, jako je chrámový sbor, pohřební sbor, dětský sboreček, rodinní, skauti tady našli taky své útočiště, seniorky, zpěvačky, schází se tu modlitební skupina, jsou tu jako organizované půjčování knih. Je to pro všechny v obci, nejenom pro věřící, a přejeme si, aby to bylo pro všechny. Hlavní hvězdou večera bylo hodonínské smyčcové kvarteto, které zde vystoupilo společně s hosty Dagmar Kučerovou a Marií Stehlíkovou. Jejich repertoár se skládal jak z vážné hudby, tak z tematických vánočních písní. Vánoční koncert je pravidelnou součástí svátečního programu v Lužicích. Dnešní vánoční koncert se koná především u příležitosti představení betlému, který byl po několika letech zrekonstruovaný, a chtěli bychom ho tedy jednak představit, připomenout, ale je to také tradiční vánoční koncert, nebo spíš po vánoční letos koncert, protože tyto koncerty děláme každý rok, někdy před Vánocemi, letos poprvé po Vánocích. Myslím si, že před Vánocemi těch akcí je hodně, takže v této době určitě lidé přijdou možná ještě raději si zpříjemnit tu vánoční pohodu. Pořadatelé si s přípravou dávají záležet a každý rok zvou nové interprety. My
jsme si pozvali hosty, kteří pro většinu lidí tady asi nebudou už neznámí, protože oni nám tady hráli několikrát, připravili nám vždycky nádherné zážitky. Je to hodonínské smyčcové kvarteto v tradičním složení, takže se určitě všichni těší. Představí nám vážnou hudbu, ale viděla jsem i koledy.